Ráda bych vás pozvala na tradiční železnorudské slavnosti, které se uskuteční 3. a 4. srpna. Slavnosti začnou dechovou kapelou z Bavorské Rudy a dále vás bude čekat dvoudenní hudební program. Budou tradičně pouťové atrakce, stánkový prodej a co se týče té hudební produkce, tak určitě takovým velkým lákadlem je kapela Arakain, která vystoupí v páteční večer, tedy 3. srpna, přibližně od 21 hodin. Dále vystoupí třeba kapela Vítr z hor, Klatovský třískáč a nebo v sobotu. Potom zahájí kapela Obšuka, což je oblíbená šumavská kapela. Dále bude Kozlovna Ládě Víska, což je tradiční fotbalový zápas. Ten bude přibližně od 14 hodin do 16 hodin. A dále vystoupí také třeba kapela Pelíškové nebo Garyho Houseboat a další. Podrobný program najdete na naší webové stránce, takže vás všechny zveme na tradiční železnorudské slavnosti.